Bžum lidi, vítám vás u takové hnusné challenge. Můžete vidět? To je takové jak máte ucpaný nos, tak to je větrové. Takhle si to sáhnete do sebe a to je takové větrové, úplně hnusné, to vám uvolní nos a já jsem se rozhodl, že to natočím za challenge. Vidíte to bílé, to zelené, to je větrové, tak a jdeme na to. Fuj, to je hnusné, je to mám silnější. Fuj, to je hnusné. Vidíte? Fuj. To vám pomáhá, když máte ucpaný nos, ale to je challenge. To je hnusné, když to používáte, když to není na ucpaný nos. Vypadá to ještě takhle. A ještě něco k tomu. Já se vám omlouvám, že nebudu točit videa, protože budu 5 dní na škole v přírodě. A vrátím se až v pátek, tak se nedivte, že nebudu točit videa, ale hned jak se vrátím ze školy v přírodě v pátek, tak natočím videa. A pokud se ti tohle hnusného challenge líbila, můžeš mi dát like, hlavně odběr. A pokud mi nemůžete, tak like a čau.